Tak pozvání jsem přijal, protože to je zajímavý chlapík a protože to je jeden z mála pořadů, na který se občas dívám. Jinak televizi moc nesleduju. Nemám představu, předpokládám, že to bude asi něco o knížce, která teďka vyšla, tak mluví tělo, kde je taková teorie mluvnice vizuálního jazyka. Ale pan Kraus, to je takový živočich, u koho nevíme. Co přijde, tak se nechám překvapit. Já bych odpověděl tak, jak se říká, tak jak slyším občas politiky, že přes média bych nerad kladl otázky. Když nějakou budu mít a budu mít příležitost, tak se ho spíš zeptám napřímo. Cítím se uvařený po cestě. Já nejsem tady na taj. Nejsem takový ten divadelní typ, jsem spíš introvert. Já jsem velice zvědavý. Jestli se těším, nevím.